Dobrý den, vítejte u představení aplikace pro monitoring výroby Recon od Timax EPS. Ve společnosti Timax EPS stejně jako v mnoha výrobních společnostech vznikla potřeba monitorovat výrobní procesy, a to tak, aby byla data co nejméně zkreslená. Proto jsme vyvinuli vlastní produkt s názvem Recon. Zahrnuli jsme do něj veškeré know-how pozbírané za více než 110 let fungování naší společnosti. Aplikace Recon je dalším krokem po připojení vašich strojů do podnikové sítě. Pro připojení strojů do sítě byl vyvinut interface Industry 4.0 Ready od firmy Timax EPS, který je ze stroje schopen posílat data ve standardizovaném datovém formátu OPC UA nebo MT Connect, a to v závislosti na řídícím systému stroje. Aplikace Recon může být buďto cloudová pomocí služby Microsoft Azure nebo částečně on-premise cloudové řešení. V druhém případě se jedná o stav, kdy všechny informace o daném stroji neopustí síťovou infrastrukturu firmy. Na cloudu probíhá pouze výpočet samotné aplikace. Tím také zajišťujeme, že uživatel má vždy nejaktuálnější verzi. Pojďme se společně podívat na to, jak aplikace Recon funguje v naší výrobě Timax EPS. Používáme dvě metody sběru dat. Manuální a automatický. Automatický je proveden pomocí již zmíněného interface Industry 4.0 Ready. Pro manuální sběr dat využíváme průmyslové terminály, ale žádný strach, lze využít i stávajících zařízení na Androidu, iOS nebo systému Windows. Přihlášení do aplikace lze udělat buďto pomocí přiložení NFC tagu nebo osobním číslem pracovníka. Pokud využíváte docházkový systém, lze použít číslo v něm přiřazené. Tento systém lze i propojit do aplikace. Zde je základní obrazovka aplikace. Menu aplikace i webového rozhraní Recon, které si ukážeme později, se zobrazuje dle přiřazených rolí. Jiné menu uvidí obsluha ústroje, jiné menu uvidí mistr a tak dále. Pojďme se přihlásit ke stroji. Na stroji je opět připevněn unikátní NFC tag a k němu pouze přiložíme datový terminál. Nebo vybereme ze seznamu strojů zobrazených na obrazovce terminálu. Lze být přihlášen i na více strojů současně. Když jsme přihlášeni ke stroji, vybereme si z fronty práce operaci, kterou budeme vyrábět. Po ukončení práce nebo na konci dne, ještě před samotným odhlášením z aplikace, zadáme počet vykázaných kusů. Samozřejmostí jsou oznámení o tom, že se stroj zastavil. Toto oznámení přijde obsluze po prostoji delším než 5 minut. Pokud stroj stojí déle než hodinu, přijde oznámení mistrovi, déle než 2 hodiny výrobnímu řediteli a tak dále. Časové rozmezí a samotné přiřazení oznámení lze upravit na přání zákazníka. Tomuto oznámení poté zadá manuálně pracovník důvod z předdefinovaných odpovědí. Důvody mohou být různé, jako přestávka, výměna nástroje, odladění kusu. Na prvním místě je pro nás, aby pracovník dělal činnosti u stroje, proto nemusí na oznámení reagovat hned. Jakmile spustí opět stroj, může zadat důvod prostoje dodatečně. Dále je možnost zobrazit si podrobnosti o vykonávané operaci, technologický postup nebo výkres. Nyní se spolu podíváme na samotné webové rozhraní aplikace Recon. Zde máte okamžitě náhled na stav vaší výroby. V horní oblasti můžete nastavit filtrování stavů. K přehlednosti u jednotlivého stroje také napomáhá jeho rychlý náhled. Výhodou je také zobrazení všech vašich strojů na názorné mapě. Náhled pro vedoucího údržby funguje opravdu skvěle. Na základě manuálního zadání pracovníka u stroje je dílna údržby notifikována o závadě. Operátor definuje, zda jde o závadu elektrického nebo mechanického charakteru a dle toho vedoucí údržby může vyslat přímo pracovníka na její odstranění.
Po odstranění závady na stroji vedoucí údržby potvrdí opravu a je hotovo. Zde máme například report o nedokončených operacích. Ve firmě Timax ZPS je tento report provázán s nadřazeným systémem ERP. V další záložce najdeme reporty pro vedoucí pracovníky. Tyto jsou generovány podle bodu zájmu, datumu nebo oddělení. Můžete si report uložit jako PDF nebo CSV soubor, který lze jednoduše otevřít v programech typu Excel. Tento formát značně zjednodušuje následný import dat do nadřazených systémů, pokud je třeba. Jednoduchá kontrola je také v záložce prodloužené činnosti. V reálném čase můžete vidět, pokud stroj stojí déle, než by měl. V těchto notifikacích jsme si již povídali u manuálního sběru dat. Operátor u stroje může předat nevyřešitelný prostoj, povolat ke stroji technologa či přímo mistra. U nás ve výrobě také monitorujeme nástroje, které jsou na stroji použity. Zde se bavíme spíše o naší divizi ZPS, kde jsou produkovány frézovací centra. Tato funkce je zcela volitelná dle požadavků zákazníka. Je třeba mít na paměti, že sebou nese důsledné dodržování výběru nástrojů pro pracoviště a jejich značení pomocí QR kódů. Pokud je vše dodrženo, může být katalog nástrojů spolu v kombinaci s naším dalším řešením monitorování životnosti nástrojů velmi užitečný. Ale o monitorování životnosti nástrojů od naší společnosti si povykládáme v dalším videu. Jsou vaše pracoviště rozmístěny ve více budovách nebo městech? Pomocí globální mapy si zobrazíte GPS polohu stroje nebo závod, ve kterém se nachází. U každého stroje získáváme přehled o jeho prostojích. Informace lze zobrazit pro libovolný časový interval. Pokud je systém Recon provázán s některým z nadřazených ERP systémů, tak jako je tomu u nás ve výrobě, lze zobrazit plnění normy výrobních a přípravných časů výrobní operace. V naší výrobě máme tyto procentuální zobrazení také možnost přepnout přímo do zobrazení ztrát nebo zisků v korunách. Prošli jsme si spolu pár zajímavých funkcí a nyní je čas zjistit, jak aplikace zobrazuje pracovní den, stroje a pracovníka. Začněme vyfiltrováním dne v měsíci. Pro názornou ukázku jsme si vybrali čtvrtek 10.3. a stroj A630. Máme zobrazen průběh za 2 8hodinové směny. Ke každému stroji vedeme záznam o stavu stroje, jestli vyrábí či nikoliv. Evidujeme stavy posuvu menší než 95%, vzniklé prostoje a jejich důvody a díky propojením s docházkovým systémem máme také informace o příchodu a odchodu pracovníka, jeho přihlášení ke stroji a přestávkách. Rozpoznáváme výrobní operace, které plánuje vedoucí pracovník a program, který byl pro ní použit. Každý pracovník si může zobrazit technologický postup a výkres. Takto tedy vypadá náš monitorovací program Recon od společnosti Timax ZPS. V případě požadavků jsme jej schopni u každého zákazníka na místě upravit dle jeho potřeb, protože jak sami víme ze zkušenosti, každá výroba má své potřeby. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se na váš kontakt.